Už to víš? A co? No, že konečně budeme mít to představení. No to máme každý den. Jo, ale tentokrát si lidi můžou koupit vstupenky. Jo, no samozřejmě, my jsme na to úplně zapomněli říct. 2. února v sobotu v 16:00 všichni, kdo bydlí v Ústeckém kraji. Neboli Litvínově? Jo, ano, protože to kino, to divadlo, to kino je v Meziboří. Jo, a to je hned vedle Litvínova. Tak se podívejte na náš Facebook. Přesně tak. A Instagram. A tam jsou všechny naše informace o tom, kde si můžete zakoupit vstupenky. Tak my už se na vás těšíme. Tak jo, tak ahoj a nezapomeňte, 2. února v sobotu 16:00. Ahoj. Nazdar. Ahoj. Váš Natýsek.